OK, takže zdarlí, já vás tu vítám na dnešním videjku a dneska tady máme Snowmana. A rozhodli jsme se natočit další challenge a dnešní challenge bude spočívat v tom, že se ponoříme do chapter 2, kde nebyl parkour, slide a sprint. Takže v dnešním videu uvidíte, jak nebudeme používat tyhle ty tři věci. Já si myslím, že to bude docela těžký. Co myslíš, Snowmane? Jako, já si myslím, že to jako pokazím, ale to jako dopadne, takže... To jo, no, já parkour taky používám furt. Samozřejmě to budeme hrát Battle Royale normálně v buildu, takže určitě se máte na co těšit. Doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Zanechte like a odběr a my se jdeme ponořit do hry. Kamu, my jdeme stejně! Ty vole, kámo, to bude těžký. Bude, no. To vidím, kamo, my to nedáme, ale... Dáme. To nejde s tím dátovým. A proč by to nešlo? Flashback. Prdele! Jde nás vždy, jde za mnou! Kámo, what, k***? Odplevelil, ano. Ty jsi dobrý češtinář. Hey, that's pretty good. Odplevil, ano. Ne. To neskočí, jo? Tak bych použil parkour. Úplně to vidím, kámo. Co bych udělal, ale nemůžu to udělat. Mytik! Jako to neroste, nebo co, ty vole? To neroste. Ty špíč. Wait a minute! Ty špíč. Co je, ty jsi použil parkour? Ne. Slide. Do sprint. Slide, ne, sprint, kámo, hnedka jak jsem odbíhal o to, ale kámo, naštěstí jsem si to uvědomil. Kámo, ty vole, já bych šel teďka parkour přes tuhle tu věc, kámo. Hej, kámo, to úplně napomalá hra, ty vole. Tady to asi nebude, na první hru, jako. Dvakrát. Takže tam ti tak máš odbíhal, když tady díky. Tak šik. Ty vole, já to je pomalu. Oh, oh. Vám my běžíme jako koti. Kamaj, pomoc. Prosím. To se mu to dobrý. Jak tam může vědět? Jak mě vidí, kamo, jsem v křoví. Kamo, what? What? Kamo, ty tady, vole, překážíš jak svině. Kámo, vlád, kámo, on se drobugne. A to se vyplatí. Kámo, a zničil se mi. Po prvním tom. Tak to nechápu. Dobrý. Mrtvej. Kámo, ale dal mi, já mám 10 HP. O, oh, dobrý, mrtvá. Máš tady když tak to? Fajtíš a dáváš to, nebo to nedáváš? Mám tady dva chytky. A dáváš? Jo, jdu, ale než tam doběhnu. O, oh, mrtvaj, o, oh, tak to možná vypínáte. Ty taky je lendy, jo? Kamu dostal ještě 31. Je dobře. Za nama. Za nama. Hezký, kámo. Já myslím, že tam ještě je. Kámo dostal tenhle ten vletu. A on letí na nás? Ne, jsem dolů. A je nok.
prosím tě, zabij ho. Prosím. Prosím. Já se pro tebe vrátím, neboj. Dva, jsem na tvé. Kámo, to je prostě píčovina! Kámo, jebo se to zajímá o prase, kámo, a tej borec mu dá z boku jej. Dej mu. Dej mu čumu. Kurva! Já to ustavím na hřiště. Za mnou do... Kámo, jak se zal za mnou, to je v píči skurvený. Kámo, chápu, že vy nemáš šlapat na to dlaždíce. Aha. Nevidím. To je úhel pohledu. Yamaha Yamaha. Kamo, to jsou tryhardři, vole. To mě podělaj, kámo, jak mu to tak to může dát. Kámo, na 214 metrů. Ty jsi chcíp? Jo, a ty? Nebo to zabil? Ty vole, to je tryhard, vole! To je když tak ten automat, jo? Jo. A Yamaha Yamaha. Ale to, nemáš nějaký nábej do snipy, teda jestli nepoužíváš snipu. Pozor! Noklej, já jsem odnoknul v tom. Dobrý. Yamaha Yamaha. Na. Tady v boxíku. A parkour. Já jsem nepoužil parkour, what? Ne, ale Rick Sanchez tady, pokud. You serious? Kámo! Ty vole, však tam máš s ním fightit ty, ne, ty vole. Kámo, ho netrefím. Prdele! To je skurvená zbraň do píči, vole! Takže dám a pár mé, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jestli chcete pokračování, tak jsem nastal to nějaký ten pořádný počet lajků. A vidím, že se vám to líbilo a už si dáme tu práci s tím, že dáme vina. A jo. Já už ještě nic nemám. Jestli proti k tomu máš ještě něco ty? Hele, taky k tomu nic nemám, jenom doufám, že jste si tohle video užili. Doufám, že jo. Docela jsme se tady i rageovali, takže určitě budou nějaký klipy. Kdybyste udělali nějaký klipy z našich streamů, tak se nebojte nám to poslat na můj e-mail, máte ho v popisku videa. Takže určitě klipujte. A já se s váma loučím, nebo my se s váma loučíme a zatím zdarec. Čau.